Proběhla noc kostelů a my společně zavítáme do kostelíku Nejsvětější Trojice. Vrátíme se také k házenkářskému turnaji a zjistíme, jak se sportuje a soutěží tady v Klimkovicích. A zpěvačka Adéla pokřtila nový videoklip. Vítáme vás u zpravodajství z Klimkovic. Dobrý den. Organizování akce Noc kostelů nemá dlouhou tradici. Začala asi před 10 lety a Klimkovice se časem připojily. Jednak teda farnost ve svém kostele Kateřiny Alexandrijské a taky i město, které vlastní kostelík tady Nejsvětější Trojice. Kostel Nejsvětější Trojice je vlastně z toho historického hlediska patří k nejzachovalejším stavbám v Klimkovicích. Dochovala se nejenom ta masivní obvodová ostění, ale dochovalo se i to, že ten kostel nikdy nevyhořel, nikdy nebyl poškozen žádnýma válkama, bombardováním a žádným neštěstím. Takže je to kuriozní věc, která vlastně dokládá tu historii. Kostel byl postaven v letech 1525 až 1529, to znamená první třetina 16. století. A zanedlouho si budeme připomínat půl tisíciletí jeho existence, takže ten význam je o to jako větší. V rámci Noci kostelů proběhla v kostelíku Nejsvětější Trojice výstava obrazů. Malování se věnuji od roku 2017, takže necelých pět let, protože jsem začala někde ke konci roku 2017. Začala jsem pouze tuškou malovat, až potom jsem nějak postupně přešla na akrylové barvy, tak se nějak tomu věnuji. To přišlo úplně tak samo. Já jsem kdysi malovala jako slečna, pak jsem přestala a teď jsem se tak nějak k tomu vrátila, prostě úplně z ničeho nic. To tak nějak samo přišlo. Vystavovala jsem v sanatoriích Klimkovice dvakrát, v nějakých knihovnách tady po okolí a nejčastěji u nás ve vesnici v Tisku. Tady jsem se dostala přes paní kulturní, protože už jsme spolu kdysi jednali o výstavách, tak nějak mě tak napadlo udělat jenom jednodenní výstavu a ona mi právě nabídla tady v rámci Noci kostelu. Můžou tady vidět různá témata, jsou tam vlastně vystaveny nějaké chaloupky, dřevěnice, jsou tam loďky, potom takové abstraktní obrazy, kde vlastně jsou černobílé tváře žen zakryté květinami, tak různě, různá témata. Nemám oblíbené téma. Nějaký čas jsem chtěla malovat právě ty chaloupky, tomu jsem se věnovala pár měsíců a člověk tomu tak nějak, si myslím, nemůže věnovat prostě jenom jednomu tématu, nebo aspoň já to prostě neumím. Jo, zatím zkouším různé věci a každou chvíli se mi líbí něco jiného. Výstavy mám naplánované až na příští rok, takže v lednu vystavuji v knihovně na Hradci nad Moravicí, v březnu v sanatoriích Klimkovice a duben, květen bych měla vystavovat v Orlové u kolegyně malířky v jejím ateliéru. Zavítali jsme na turnaj minižáků házené. V Klimkovicích bylo 7 týmů, takže asi 70 dětí. Ale teď o házené v Klimkovicích. Ta má celkem 11 oddílů. Minižáci jsou velmi šikovní, poctivě trénují a ve všech kategoriích většinou vítězí. Naši největší úspěch je naši dorostenci, kteří v druhé lize postoupili do skupiny A a bojovali o postup do první ligy. Tam jsme neuspěli, ty soupeři byli prostě lepší. Jo, my tady začínáme v házené Klimkovic trénovat od 4 let, ale opravdu učíme děti na tréninku, tyhle malé děti, prostě základy pohybu a od těch 5-6 potom je učíme fotbal, házenou, basketbal, volejbal, florbal, prostě všestrannost, jo. A na nějaké zaměření
ono ty týmy některé, které chcou prostě získávat ty medaile a to určitě se zaměřují, ale ze svých dlouholetých zkušeností už trénuji nějakých 40 let, takže vím, že prostě zaměřit se na nějaký, hned od nějakých 4 letech je nesmysl a prostě všestrannost minimálně do 15 let. Máme vlastně holčičí družstva, my jsme začali pracovat s holkama asi před 4 lety. Teď už jsme se dopracovali k mladším žačkám a od 1. září máme přihlášené poprvé tady v Klínkovici, které tady budou hrát starší žačky do Moravskoslezské ligy. Město Klínkovic nás hodně podporuje, asi pravděpodobně vidějí naší práci, takže kdykoliv opravdu se můžeme na město obrátit a není problém, když je to nějaká dobrá věc pro děti, tak naše město nás hodně podpoří a za to jim hodně moc děkuju. Mají 8 trenérů, z čehož 6 je velmi aktivních. Bez nich bych to nešlo. Mám prostě, když jsem převzal předsednictví, tak jsem tady měl strategii, že první musím funkcionáře udělat a začít tady od miniku a to se povedlo. Takže jsou tady šikovní trenéři. Musím pochválit svoji dceru Elišku Zbořilovou a její kamarádku Kristýnu Hrabovskou, který mi strašně moc pomáhají. Opravdu trénujeme tady každý den, pondělí až pátek. Jo, ty miniky, přípravku a mladší žáky a oni prostě opravdu tady chodí se mnou a to je něco nádherného. Tak teďka už jenom trénuju a trénuji děti vlastně od 3 let nebo tak od 4 a máme to až do 12 let, mám děti, takže tak nějak, ty nejmenší mám hlavně. Tak vlastně chystám to já s kamoškou, vždycky, a vždycky to máme takhle rádi, že vždycky si pomáháme společně i vždycky na tréninku přichystáváme takhle pro děti. Přihrála jsem tady v Klínkovicích, ale tady už potom holky nebyly, takže jsem musela jít do jiných týmů a tam už se to potom rozpadlo. Zatím není naše strategie házené tady, aby jsme tady lákali nějaké jiné děti, protože tady je spoustu dětí a spoustu dětí, které jsou nevyužité a my rádi s nima tady v Klínkovicích a házené budeme pracovat. Sportovní hala by se nám tady jako pro házenou Klínkovice určitě hodila. To v každém případě, protože můžu vám říct třeba takový příklad, že tady mladší žáčky na podzim královali celé soutěže. Byli jsme na prvním místě, za náma byli top týmy, které jsou profesionální trenéři, hráči trénují až 10x týdně, a to Poruba nebo Bohumín, a my jsme vlastně přehrávali a byli jsme na prvním místě. Přes zimu jsme trénovali v základní škole, kde opravdu ten prostor je tak volejbalové hřiště a ta výkonnost šála dolů těch holek. Tím pádem asi pravděpodobně skončíme na 3. místě za Bohumínem a za Porubou, ale vůbec není to špatné, protože dneska jsme hráli s Bohumínem, prohrávali jsme 9-1 a snížili jsme to a prohráli jsme o 1 gól. Zpěvačka Adéla pokřtila svůj nový videoklip k písni Hide and Seek. Celá akce probíhala za příjemné atmosféry. A kolik asi takových akcí už jsi měla? Není to poprvé, že? Zrovna dneska je to úplně první živá premiéra mého nového klipu. A měla jsi trému? Já mám vždycky trému, ale vždycky je to jenom na chviličku před tím vystoupením a pak když už zpívám, tak jsem ve svém živu, takže... Já jsem začala strašně brzo, já jsem právě začala zpívat od svých 4 let, takže moje maminka i moje pěvecká učitelka vždycky mě vedly k tomu, ať zpívám ty těžší písničky, jako Jacksona a takhle, takže jsem měla svoje úplně první vystoupení jenom půl rok po tom, co jsem začala zpívat, takže já jsem to v té době moc nevnímala, ale měla jsem stádium ve svém životě, kdy to bylo takové těžké s tím zpěvem, ale ta vášeň k zpěvu ve mně prostě zůstala a vždycky bude pro mě mým snem. Tak myslím, že můj cíl je sen všech začínajících zpěváků a tak prostě mít své vlastní koncerty před divákama a dělat jim radost zpěvem. Takže jestli se mi tohle někdy vydaří, že bych mohla zpívat před
kupou lidí, jenom aby byli šťastní, tak to bude pro mě úplně topka. Jak jste se dostali k tomu tématu tady tohohle videoklipu? Nejdříve jsme vlastně složili samotnou píseň, která měla být v takovém vážnějším vibe, kdybych to řekla anglicky. A potom přišla Táňa s tím, že moje pěvecká učitelka, s tím, že bychom to mohli spojit s těmi sociálními vážnými tématy. Jak jsem zkoušela něco, tak jako vymýšleli, jak by to mohlo dopadnout, jak by ten videoklip mohl vypadat, co by jsme tam mohli udělat, protože ta skladba, já jsem jako překvapená, že byla rychlá, no? Takže ta věc pro mě fakt byla krásná, ona už jenom začala, jsem si říkala, wow, to už je takový světový hit. Kdo napsal text? Napsala ho Niké Vopálecká, se kterou jsem chtěla mít už dlouho nějakou písničku, protože je hrozně talentovaná, teďka studuje v Americe na Berkeley. My jsme se s Adele poznali asi před 2-3 lety tady v Pop Academy a právě skrz to, že obě dvě jsme chodili na zpěv k Táni Weiss, tak přes tohle jsme se vlastně poznali. Padli jste si do oka hned od první chvíle? Ono to chvíli trvalo a potom vlastně jsme se dali dohromady až díky tomu, že jsem pro ní psala tu písničku, takže to byla příležitost se poznat trochu lépe. Takže zpěvu se věnuju, ale není to pro mě ta hlavní věc, ale jsem moc ráda, že jsem mohla i tady dneska zaspívat s Adelkou. Přece jenom jako zpívat tu vlastní věc je ještě trošku jiný pocit, než zpívat něco jiného a zvlášť jako i slyšet Adelku, jak zpívá tu moji věc, je to strašně hezký pocit. Jak vznikla spolupráce s Janem Strachem? Tak vzniklo to tak, že jsme na něj narazili přes Markétu Konvičkovou, která tady k Táni, mé pěvecké učitelce, chodí také na hodiny zpěvu. Od ní jsme zjistili, že pro ní natáčí tedy Jan Strach a Táňa měla nápad, že by mohl natočit můj nový tedy videoklip k Hide and Seek. Takže pak to šlo úplně přirozeně. What was that song you want when you come from the darkness? No, mám úplně skvělý pocit, protože ty reakce byly úplně perfektní, přirozené, líbilo se. Mám radost z toho obrovskou. To je taková velká emoce silná. Já jsem se díval na vás, že musela být mraz po zádech asi, že? To jo, hlavně z toho živého zpěvu, protože já tu Adele slyším každý den a ona v podstatě den ode dne roste pěvecky, mám z toho pocit, že je lepší a lepší a dneska jsem byla sama zaskočena, jak jí to jde, že se pořád zlepšuje. Takže ten náš vztah není jenom mateřský, ale i kamarádský, takže myslím si, že má ve mě důvěru a já v ní a na tom to je hodně postavené. Toto je z dnešního programu vše. Přeji vám příjemné letní dny. Na viděnou.